Dušičky, či památka zesnulých. Je den, kdy vzpomínáme na ty, kteří už nejsou mezi námi, a jen vzpomínky na ně nám utkvěly v našich srdcích. Dušičky se slaví všude po světě, ale s jinými zvyky. Vše se odvíjí od svátku všech svatých, které jsou každoročně 1. listopadu. V noc z 31. října na 1. listopadu slavili už dávní Keltové konec léta a nový rok svátkem Samhain. Byl to podle keltské tradice čas, kdy duše zesnulých vracejí se domů, kde jim příbuzní zapalovali svíce, aby takovýmto dušičkám pomohli na cestě do podsvětí. U pohanských Slovanů se dušičky slavily přímo na hřbitovech, kde se konaly hostiny na počest zesnulých. Památku zesnulých zavedl roku 998 opat z Cluny, svatý Odilo, který se pokusil pokřesťanštit onu pohanskou tradici. Na dušičky pořádali se poté průvody na hřbitovy, kde se zdobily hroby. V českých lidových pověrách se hovoří, že v předvečer dušiček vystupují duše z očistce, aby si odpočinuli od útrap. Blízcí těchto hříšníků proto naplňovali lampy na olej máslem, aby si duše mohly potřít své spáleniny. A večer se příbuzní svých zesnulých napili studeného mléka, aby se duše ochladily. Na tento svátek pekly se i kosti svatých, jež byly bochánky či rohlíky ve tvaru kostí. Pečivem, jež se nazývali dušičky, obdarovávali se žebráci či pocestní u kostelu. Tento svátek slaví jak křesťani, tak nevěřící. A to vzpomínkou na své drahé zesnulé, a to ozdobením hrobu či zapálením svíčky. K tomuto svátku patří i modlitba. Na dušičky pamatujeme, s očistce jim pomáhejme. Budou na nás vzpomínat, až my budeme umírat. V dušičkový večer rozžehneme svíčky, modlíme se tiše při nich za dušičky. Poslední svíce zvolna dohořívá, za duše již nikdo nevzpomíná. Vzpomínejme tedy 2. listopadu na naše drahé zesnulé, zapalme svíčku či položme květy na hrob. Vzpomeňme na zážitky, jež nám s nimi v srdci utkvěly. A vždy vzpomínejme s úctou, která jim náleží. Neboť kdyby nebylo jich, není ani nás.